První ročník zimní ceny Břeclavi v plavání uspořádala městská příspěvková organizace Tereza, pod kterou krytý bazén patří, a plavecká škola Delfín. Více jak 200 plavců a plavkyň od ročníku 1991 až 2008 se v břeclavském bazénu utkalo o medaile v 6 plaveckých disciplínách, včetně závodu polhových štafet, ve kterém skončili břeclavské družstva chlapců i dívek zhodně na 4. místě. Lépe se dařilo břeclavským plavcům v individuálních závodech, a to hlavně Kateřině Michálkové a Denise Piškulové. První jmenovaná získala 4 zlaté medaile v závodech na 100 metrů prsa, 100 metrů motýlek, 100 metrů znak a 100 metrů polohový závod. Denisa Piškulová vybojovala 2. místo na 100 metrů volný způsob a 2. místa na 100 metrů motýlek a 100 metrů znak. Dařilo se i mladším dívkám, Anička Blašková ročník 2004 byla první v polohovém závodě a 2. na 100 metrů znak. Sára Slámová ročník 2003 získala 2. místa na 100 metrů znak a polohový závod a 2. místo na 100 metrů prsa. Mezi chlapci se nejlépe umístil Jakub Tréšek, ročník 2005, s prvním místem na 100 metrů motýlek a 3. místem na 100 metrů znak. Posledním medailistou byl Jan Mikuláš, ročník 2002, který obsadil 3. místo na 100 metrů motýlek.